Zda lidi, právě se mě zeptal Pavel Řezníček, jestli budu vysílat, tak jsem si uvědomila vlastně, no jo, chtěla jsem vysílat. Včera o půlnoci, byla půlnoc a 10 minut, a představte si, ty sluníčkáři, ty havlojedi, ty depresivní šílenci, normálně oni mi volali, o půlnoci, byla půlnoc a 10 minut, a oni volají. Jo, chápete to? Chápete to? 3 hovátka, nejdřív jeden. Tak jsem nevěděla, co se děje, tak jsem to vzala, že jo. Ahoj, Libore. A takže nejdřív jeden, tak jsem mu řekla, prosím tě, jako, je to, seš normální, že mi voláš takhle po půlnoci, jako seš normální? A on říká, ahoj, Aňo. A on říká, no, já mám nějaký problém s migrantama, tak jsem to položila. Ahoj, taky, čau. No prostě, hele, kriplové jeden vedle druhýho. A co si na nich vemete? Nic. Ahoj, Haničko. No a, tak, a pak volali ještě další 2. Robine, čau, doufám, že se třeba přidáš nebo tak něco. Ahoj, Jimmy, čau, no, takže dneska jsme, veliký oslavy, 50. výročí, jděte s tím někam. Tak já jsem si tady, dělám si tady pořádek na počítači, protože to víte, krámu tam, videí miliarda, musela jsem si udělat nový stránky a samozřejmě dělám na tom, aby jste mi potom eventuálně, jako když budete chtít, poslali hlas teda do Zlaté pěnice. Čau, hele, pěkná trapa. Vůbec na to nekoukám, tak mě to tak nezajímá, jo. Ty jejich krávoviny mě vůbec nezajímají. Já mám svých starostí dost, jo. Mám svý práce až takhle nad hlavu. Takže Zlatá slavice, Zlatá pěnice z České Skalice. No, hele, takhle, Dagi, potom, až se to vyhlásí koncem září nějak, už jsem to roznesl, dobře, to je dobře, že jsi to roznesl, protože co, že jo, viď, Tomáš, a už tam máme zase nějaký hovátko, jeden vedle druhýho, jedno hovátko za druhým. Ahoj, Jani, čau, zdravím lidičky. Bývlý večer ze sprchového koutu. Čau, Ivo. No, takže si tady dělám pořádek na počítači, protože těch videí tam mám dost a protože to člověk musí... co jsi začala oslavit? No, že chci totiž být, že abys mi potom poslala do Zlatýho Slavíka nebo Pěnice, nebo co se to tam slaví. Že jo, SMSky. Ne, když může Ortel, proč bych nemohla já? A vůbec. Proč se z toho stala událost number one? No, a není to pětní, je to hrozný. Mělo by to být to, že tam nikdo neřekl, paní, vy nás filmujete. No, tak já jsem nikde nebyla dneska, nikde jsem nikoho nefilmovala, takže nic. To jsou videa z toho... z Instagramu. Víš, Instagram je o něčem jiným. Takže... A jo, dneska jsem hlavně přinesla od Vietnamce 2 pytle suchýho pečiva. Náhodou můj Vietnamec. Já mám totiž svýho Vietnamce. Každý má určitě svýho Vietnamce. Neříkejte, že nemáte svýho Vietnamce. Tak i já mám svýho Vietnamce. Suprovej chlap. Čau, ahoj, Jaroslave. A normálně, že jo, miskovává starý pečivo. A to dělá už roky. Jako pozor, to není žádný amatér. Nikdy, všude jinde se na vás vyprdnou, nikdo vám nic nedá. Jo? A mě můj Vietnamec dává starý pečivo. Co si dneska dám? Žuk, žuk je tam.
tak bych se rád přidal, jo, tak už vysílám, tady se totiž Pavel Ředníček, Řezníček se přidat, jsem tam, přidej se, tak, osobní Vietnamec, ano, můj vlastní osobní pouze pro mé potřeby a bohužel taky pro potřeby celý čtvrti tam, jo. Jo, on ještě jede. Pavel Řezníček jede, jo. Tak mu píše, že by se rád přidal, ale ještě jede. Kdy on si myslí, je, ahoj, Lucinka. Lucinka je šťastně vdaná. Hele, mě to nevyšlo. Zmíš, já na to nejsem. Já bych vám tam stejně jenom to, že máš Vietnamku, no. Já bych vám to tam stejně jenom kazila, tu dobrou náladu, víš. No, a takže já mám Vietnamce a chcete vidět teda ty housky, co on mi dal? Ty bláho, to byste čo... Ahoj, Janí, co jsi mi chtěla říct a zamluvila to? No, že mi potom pošleš, Dagi, ty mi potom pošleš a uděláš velkou akci tam u vás v Brně. Hlasy do Slavíka, úplně jednoduše. Tak podívejte se. Co mi dal, jo, to mi dal právě, čo bolo to bolo, teraz kysom majorom, dal mi můj Vietnamec, teďka to tady musím sušit, housky a rohlíky, až tady takhle na okno to suším, naštěstí je, ne, nemám ale Indonézany ve výprodeji, slušná cena, je, no to doufám, takže tohleto a tamhle, tadyhle mám další pytel plný. Běží Jana k táboru, nese pytel rohlíku. Ha, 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 ha. Jako já vím, že to nebylo vtipný, no. A Brigitta, hallo, guten Abend, Deutschland. Wir sind hier Tschechen. Und wir hoffen, dass es eben Deutschland schafft. Pošlete mi mailem nějaký plakát a já to roznesu. Plakáty nemáme, pro boha. Jaký plakáty? Šmarja. Nechtěla bys jsi... Tak, tady něco vtipného. Tak, no, tak bože můj. Že to, má to zapotřebí ten kluk? Má on to zapotřebí? Má. Je to chudák. Matka ho bohužel odložila, takže teď matky nemaje, otce, který jako je ožrala, tak prostě jaká matka takové dítě. Ty máš radši strouhanku? Ne, tohle to není na strouhanku. To je pro slepice. Ahoj, Mono, čau. No, tak... Pavel ještě jede, to je blbý. Dobrý večer, ahoj. A Robin tam taky. Já nevím, proč to... Robine, můžeš něco vytvořit sám? No, já jsem ho okamžitě to mažu, toho už jsem smazala. To, přátelé, jistě jste si všimli, že má videa nyní nabyly charakter hudební, protože když mě tu politiku pořád mažou, tak jsem prostě udělala hudební okénko. Jo, všimli jste si. No a teď jsem tam dala nějaké vtipné německé video. Tak, Mona zdraví, všichni se zdravíme, jsme všichni zdraví, zdravíme se. Robin je sice tam, ale nechce se připojit. Hele, Robine, ty mě normálně to... Nervuješ, to jsou nervy. Nebudu tady moc dlouho, ale Bůh ví, jak Pavel chce jako jet dlouho. To jako on napíše, budeš vysílat, tak já na to hopsnu a on jede. To já jako tady nechci být celý večer, já si chci číst. Ahoj, Petruško. Protože čtu fakt zajímavý knížky a v té jedné knížce bylo teďka napsáno něco strašně moudrýho, tak jsem si to taky napsala.
že vlastně sám nikdo nezmůže, že musí povstat celý národ. Jedinec sám nic nezmůže, musí povstat celý národ. Ahoj Marco Polo, hallo, guten Abend. Teďka nevím, jestli je to Němec nebo Čech, whatever, who cares. Jo, takže asi tak. Samozřejmě, že musí povstat celý národ. Já tady dělám, co můžu, a víc už toho dělat nemůžu, přátelé, takže... Ale spousta lidí je tak naprdnutých. Pak, jo, tak mluvím o tom, že by bylo fajn teda... No, jež se jelo do Kanady, víš, hele, totiž Liborku, to už nikdo nevrátí. Ty časy, kdy se jelo do Kanady, to už bohužel se nebude opakovat. To budou zase jiné různé situace, ale Kanadu to už bohužel. To jsme zažili všichni jenom jednou, naši krásnou Kanadu. Budeme vzpomínat. V míru na Kanadu. Marco Polo, čau, ahoj, ahoj. Já takže je to Čech, no. Má takový krásný jméno, Marco Polo. A jmenuje se asi Josef Novák. Nebo tak něco. Já proti tomu nic nemám. Ne, no nic, takže jako žádný velký vykecávání tady dlouho nebude. Super si to rozdělají, Jani, ale popravdě Sanson ten nemá chybu. Já nevím, co je Sanson. Jo, Shanson, aha. Kanada je už za náma. Kanada je už za náma, vidíš to. Shanson. No, hele, já dělám všechno možný, jo. Prostě, jako nemůžete to prostě brát, jako, není to česká televize. Není to česká televize. To si asi spousta lidí neuvědomuje, že má tvorba. Je opravdu pouze moje tvorba. Já to zpívám. Texty píše buď to nějaká známá Němka, nebo nějaký teda starý fláky, že jo, zpíváme. Německy, anglicky, česky. Hele, všechno možný, jo. Vo všem možným, všechno možný, ve všech žánrech. A můžu zpívat nakonec i dechovku. Mně dechovka nevadí. Nebo taky ráda zpívám vínečko bílé, si od mej milej budu tě pít, co budu žít, vínečko bílé, a tak dál. Samozřejmě country, taky Andy, čau, hello Sven Hoffman, Braune, guten Abend, meine Damen und Herren, herzlich willkommen. Welcome and bienvenue, welcome to Cabaret. Davon geht die Welt nicht unter, sieht man sie manchmal auch grau. Einmal wird sie wieder bunter, einmal wird sie wieder himmelblau. Geht mal drüber und mal drunter, wenn ich mal davon geht die Welt nicht unter, sie wird ja noch gebraucht. Davon geht die Welt nicht unter. Sie wird ja noch gebraucht, das war Sarah Leander, eine große Schauspielerin. Běží Arab k Ukrajině, neviděl závoru, jede rychlík z Černobylu, Arab běží bez turbanu. Ha, ha, ty jsi šílený, Libore, ty jsi šílený. Už aby začala škola, hele, už aby začala škola. Nemůžeme tady pořád být politický, ale průšvih je to. Což je teda smutný, v neděli ráno v 6 hodin znásilnil Češku v Drážďanech muž tmavší pleti,
a slavice. U lavice dítě stálo z plná hrdla křičelo. Takže ta ženská prostě udělala obrovskou chybu. Za A, jela do Drážďan, což ještě dobře, jo, chápu. Ale v 6 ráno chodit parkem, to je ten problém, že ženský nemají přehled o tom, co se vlastně v Německu děje. My si všichni myslí, že jako tady se nic neděje. A tady paní Mona právě říká, znásilnění máme tady každý den. Každý den. Každý den. Jo, škola konečně už aby byla. To teda ti řeknu. Letošní prázdniny jsou bez konce. To jsou takové prázdniny s Žilem Bernem. 2 roky prázdnin. Mi to přijde jako 2 roky prázdnin, nekonečný. Takže i rádio Drážďany o tom povídalo, o tomto znásilnění. Ten chlap prej byl 1,90 veliký. Umíte si ho představit, jak byl veliký? Byl strašný monstrum, namakanej, jo, mezi 30-40, nadrženej, protože jinak by jí neto, že jo, nenásilnil a tak dále. Čili co? Nejste si už dnes jistí nikde. Natož potom v Německu. Tak jsem pro Němce udělala video, dneska teďka jsem tam dala další video. Hele, já mám videí takhle nad hlavu, abych to tady mohla nakrmit videama bez konce. Bez konce, bez konce. Oni mi to sice všechno zrušili, já to tam budu dávat znova, mě to je jedno. Protože co nám zbývá? Nic. Nic. No a znásilňuji tam. Už se neuvidíme, to je poslední moje vysílání s vámi. No vidíš to. Tak ahoj, to je škoda, to se nedá nic dělat. Tak už budu muset jít, ahoj. Tady zase mám nutkání něco zorganizovat. Beru nabídku vlastenců, že bychom udělali festival, vlastně už na tom pracuji. Mhm. Hele, to je strašně těžký tam u vás na vsi. Udělej něco, já nevím kde, ale tam, nevím, hele, každý dělá, co umí, dělej, co můžeš, dělej, co chceš, já dělám, co můžu, taky mi do toho nikdo nekecá. Hlavně ty moje hambatý to, ty moje hambatý videa, ty jsou strašně nasrali, mladí jsou strašně nasraný na ty hambatý videa, jakože co, ve vašem věku, jak je to možný? No, 10 minut, dobře, takže Pavel Řezníček tady bude za 10 minut. Má inkognito, on je totiž Pavel Řezníček inkognito, jo, abyste to, doufám, že to chápete, co to znamená. Zítra se uvidíme, dobrou noc, uvidíme se eventuálně nejlépe večer, protože já přes den lítám, takže jsem vám říkala, v kolik, jako by to bylo nejlepší, hambatý videa, no. A tak dala jsem hambatý, Martine, hambatý videa jsem dala na tu jedno tam, já nevím, viděl jsi je, ty moje hambatý videa? Viděl jsi je nebo ne, Martine? To si musíš jít na Jana England Hrušková, celebrita, a tam jsou ta hambatá videa, budeme mluvit spisovně. Když už teda mluvím občas prostě, tak aspoň spisovně. No, to by bylo hezký, kdybyste nám potom tady něco o tom řekla. Prostě to je hrozný. Nesmrtelná vlčice. Já jsem taky, já si připadám taky jako nesmrtelná. Já nejsem naštvaný za vaše vtipné videa. Na vás je to úžasné, jste úžasná. Jsem úžasná. Některé fantazie je moc na čarodějka. Ano, já jsem čarodějka. Ani hambatá nejsem, samozřejmě, že ne. To je prostě jenom, já nevím, nepřejou. Člověk, oni to člověku nepřejou. A chci ho hlasovat, beru návrhy, kde to udělat, jo, To víš, hele, Karlinko, kde to chceš dělat, to je těžký. Hele, to je těžký. Dneska něco dělat, protože takhle, problém je to, že čas ještě nedozrál. Třeba v Kolíně, Kolín, znáte, německý, Köln, německý,
Umíte si představit, jak je Köln velký. Kolik tam je lidí? Tam je mraky lidí. V Kolíně je mraky lidí. A na demonstraci v Kolíně přišlo, víte kolik lidí? 150. Jo? Tam je v Německu. Po celém Německu, nejenom ve východním Německu. Po celém Německu se, že jo, Marek, já mám nejlepší videa, to víš, že jo. Po celém Německu je denně 40 hrůzostrašných různých činů, od znásilnění po vraždu a tak dále. Právě minulou sobotu byla jedna zavražděná, v neděli okamžitě zase znásilnili naši Češku a tak dál a tak dál. Jo? No. A takže denně se tam něco děje, přátelé, denně. A v Kolíně nad Rýnem, přesně tam, kde měli to ošahávání, spíš nesmrtelná teta, děkuji, nesmrtelná krabice. A v Kolíně nad Rýnem, přesně tam právě, kde byly ty hrůzy, že prostě tisíc migrantů tam přijde na to náměstí o Silvestra, ošahává ženský, honí je tam, prostě hele, hrůza, na naše poměry hrůza, tak víte co? Tak oni prostě na demonstraci proti tomu, co se tam děje, přijde 150 lidí. 150! Pšt, nikomu to neříkejte. 150 lidí. To je asi tak tolik, kolik přijde našich. No hrozný. Hele lidi, hrůza. To budu moc ráda, hele, Liborku, když u mě uděláš, pro mě uděláš mě do co? Roznesu jsem to skupině nám kámošům ze školy a poslali mě. Co? Co jsi tam zase roznesl? Ježišmarja, co já nevím, o čem mluvíš, co jsi tam roznášel. Nic se neroznášej, jenom jim řekni, půjč si mobil. Hele, Libore, půjč si mobil, nacvakej Jana Hrušková Zlatá Slavice nebo Česká Slavice nebo co to je a vrátím to. Obejdi celou školu, nacvakej to, každý má mobil, každý blb má mobil. Máma má, ne, že by byla blbka, máma má, táta má, bába má, všichni mají mobily, chápeš to? Jinak ve třídě taky. No, smutný jako na Klárově, jenomže Marco Polo. Takže, kolik je nás tady v Praze? A kolik je Němců? Němců je 80 milionů, jo, nás je 10. A okolo Kolína, kdyby se sjelo těch pár lidí, a tam ten jeden, Kurt Schumacher, já jsem pro něj udělala takový video a říkám, Kurt Schumacher je smutný, protože on vysílal živě a lidi tam psali, jo, to je dobrý, fajn a cool a jako dobrý, jo. To je dobře, že jste tady u nás doma, jako oni tady. A tak on se naprd, strašně depresivně se naprdnul, protože zjistil, že všichni sedějí doma. Čuměj na ty video, na ty streamy, ale nevytáhnou prdel. Vůbec ne, serou na to, všichni na to serou. Takže tam se musí stát prostě to, že v každý rodině, čau Denis, v každý rodině musí někdo buď to chcípnout, nebo být znásilněný, nebo tak. Ten Silvestr byl test, perfektně zorganizovaná. Jak reaguje veřejnost a policie? Nezareagoval nikdo, všechno se přešlo mlčením, říká Jarda. Ahoj Jani a všichni, čau, čau, 82 s těmi novými, je to hrůza, zuby, no jde to. Čau Denis, zuby, hrozný, vyrvali mi to, no tak to nebolí, ale že bych byla nadšená. No co se dá dělat, aspoň, že to nebolí, bylo to hrozný, no to je jedno. No a takže je to
Berghofer Stadt Mario. Hallo. Hallo Deutschland. Bin froh, dass du da bist. Wir grüßen dich. Wir Tschechen hier. Wir fühlen mit euch. Echt, muss ich sagen. Weil, ja, es, wir haben die Geschichte. Es ist aber schon 75 Jahre alles her. Wir haben alles irgendwie gebügelt. Ja, alles, alles Paletti. Aber nein, nein, schon wieder ist da was los. So, hallo Jasmin, hallo Tribauer Benita, wir grüßen tebe zlato lidi, nesmrtelná vlčice. Kopito se píše s tvrdým i. Pi, jo, s tvrdým i, každopádně kopito. Heleď, mně to je jedno. Já, vlčice, to, co dělám, dělám pro své čisté svědomí. Vědomí, dělám to za vědomí a nemám žádnou lobotomii, nebo jak se to jmenuje, jo? Nejsem pod vlivem. Dělám to absolutně ve střízlivém stavu a můžu vám říct, jakože hodně střízlivý stav já mám, protože jsem už 40 let nepila vůbec žádný alkohol, jsem abstinent, nekuřák, hrdý abstinent a hrdý nekuřák. Jo? A to, co dělám, dělám ráda, že mi to baví, i s tím, že z toho má někdo srandu, mě to je jedno. To je prostě, o to tady jde, aby trošku byla sranda. Teď je to nuda. Teď jsou všichni nudní, jo. Nudní, každý se bojí ceknout. Fuj, jak se lidi bojej. Němci vůbec, samozřejmě. A Češi taky. A Češi to tady vypiskujou po mně. Ale to je stejný, v Německu taky. Je Marek Ploša, díky moc, Marku, to jsem ráda. Hele, víš co, víš, já jsem taková, jaká jsem. Já to mám po mámě, já si nemůžu pomoct. Já cítím sociálně, jo, to jsem si nikdy nemyslela, že jsem vlastně takový sociální člověk, protože mi to fakt je líto té Evropy. Je mi to líto, protože my jsme si tady, teda my, já ne, ale moje máma, vaše máma, prostě tyhle ty. Já už jsem o těch zubech mluvila, vyrvali mi to je konec. Jo, naše máma, vaše babičky, prostě lidi tady na tom makali, jak blbí. Jo, komunisti je vraždili, Rusáci přijeli, prostě, hele, protektorát v Reichu, do Reichu jezdili, do koncentráku jezdili, 350 tisíc lidí zemřelo v druhé světové válce, minimálně teda, že jo. Co našich, teda myslím Čechů, jo, Židů, Čapek tam byl, Vančura tam byl, Anna Letenská, kdo ještě, jo, a tak dál. A tak vůbec. Lidi se fakt bojej. Dřív než, víc než dřív. Zkus ve frontě. No, na chvíli tam budeš sama vyzkoušeno. Hej, Jardo. Tak to je hezký, jo. No, to jo. Prostě to je hrozný. A hlavně ty havloidi dobroseři a tak, jo. To je taková pakáž odporná. Oni jsou tak jako hnusně slizký. A ta politická korektnost. Úplně se mi z nich zvedá ze všech žaludek. Fakt. Ať je to Klus, ať je to Hrušínský mladý. Já nevím, jak se všichni jmenujou. To je strašný. Stropnický. Mladý Stropnický, starý Stropnický, jakýkoliv Stropnický, to je jedno. Já jsem taky takový, jaký jsem. A to, co se teď tu děje, je hrozné. Jednou jsme Slované,
tak by měl český národ povstat. Jo, no dobrý večer, konečně seš tam taky, jo. Robine, ha, ha, ha. Tak šoupnu prášky předpisově do hrtanu. Do hrtanu ne, do hltanu ne. Hrtan, hltan. Hrtan, hele, hrtan je kerej. Hltan, aha, do hltanu. Do jakýho hrtanu, bože můj, to ne. Zase naslyšenou. Prosím tě, dávej pozor, kam to hltáš. Když hltáš, tak do hltanu, ale prášky si nemůžeš narvat do hrtanu, bože. No neví, kam si ty prášky rve. Díval jsem se na Václavák, jak tam hustí do mladých Rusům a komunistům, jak si ještě víc popudit. Jen do času, co těm mladým nachystají demokrati a Západ se budou divit, no jasný. Co se děje? Nic se neděje. Já už tady sedím a nikde nikdo. Navíc čekáme na Pavla. Před půl hodinou psal ještě 10 minut, jo. Ha, ha, ha. Ty, pa, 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 prej někde. Asi zase to. Řidič ten tvrdý chleba má, Pavel musí mít pohotovost, břicho a pořádně se napapat. A taky bla, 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 bu, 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 bu. A vůbec, já jsem dneska v dobrý náladě, co? Nemůžu najít parkoviště. Aha. No to totiž řidič tento nemá lehký s parkovištěm. Kdyby si koupil malej Nissan a dělal tady po Praze kurýra, tak už bys dávno mohl vysílat. Kup si kurýra, dělej tady kurýra. Dám sprchu a dorazím. Byl jsem v tělocvičně, trénuju na ty šmejdy. Já netrénuju vůbec na nic. Tady trénuju lidi. Ne, Kahovec to nebyl. To byl jiný, to byl nějaký jiný se jmenoval. No to je jedno. Ach jo. Je Radka! Jak to, že se může koukat, teď má blog? Radka má blog, ale asi může koukat. Heleď. Radka může koukat. To je zajímavý. Máte ještě tu lupu? No samozřejmě, že mám lupu. Ale snažím se jí nepoužívat, protože zase nevím, kde je. Víš, to je jako... Tohle to je, abyste si nemysleli, že si tady na ně...